Má ho ráda dodnes, tedy Bugi. Já mám ráda Bugi a Věra Špinarová, jejíž 60. narození slavíme v kulatých notách. Jsou to tvé kulaté noty, ve kterých slavíme tvoje 60. narozeniny. Já se tady vždy jubilantů ptám, jaká hudba je formovala, jakou hudbu mají rádi u tebe, je to prakticky jasné. To bylo velice zvláštní. Já vlastně, když mi bylo těch 14 roku, tak když jsem se přihlásila do toho Majova křišťálu, tak tam v porotě byl i Ivoš Pavlík, zhodou okolností. A ten mi dal LPčko, myslím si, že to byla Nancy Wilson. Nancy Wilson, taková černoška. Ano, ano, ta právě zpívá tu písničku My Sing, My Song. Ano, ano, a ještě nějakou Ella Fitzgerald, Jazzik. To bylo právě zajímavé, že mi učil takový LPčko. Když to tam už slyšel nějaký, že jazz nebo něco takového. No já jsem byla z toho tenkrát úplně unešená z Ely, a to byla taková úplně jiná Elvička, ta Ela tam zpívala Get Ready, takový strašně... Jakoby soul.